A vy všichni, vítám vás u nového videa a v dnešním videu je to trošičku, nebudu říkat speciální, protože je speciální to, že jsem si vůbec odvážil jít na RPčko a něco si zarpit. Každopádně já jsem si řekl, že dneska to jenom napojem a projedím pár slov a zase to odpojem, ale nějak jsem se do toho zapojil, měl jsem asi 4 autonehody, tak jsem si řekl, hele, tak zapnu alespoň to natáčení, když už ne ten stream, a nestihl jsem natočit tu autonehodu, ale alespoň něco tady v tom smyslu tam padlo, což vlastně uvidíte. Takže si užijte video a budu rád, když to skouknete až do konce. Užívejte, co se stalo. Podřezejte ale dobré bebečko. Ráno, pane Shelby. Ježíš. Podřezávejte super. Mě tam šla srnka. Cčko naštípnout a budeme přehybat střechu, jo? Přes hydraulický kleště. Co? Jak přehybat střechu? Víte, kolik stojí to auto? No, já vím. A co vám je? Však já vám tady já otevřu. Jdeme. Klidu, pane Šelby. Neotevřete, když jste na svodidle. Dobrý, chlapi. Můžu vylíst? Mě, jo? Proč? Kleště, to střehávám. Ačka. No a nechcete mě vytáhnout? Dobrý, já jsem se bolí. Já jenom asi krvá se včela. Můžu vylíst? Jo, dobrý, tak já Šelby, jak vás máme vytáhnout, když stojíte na svodidle? Přes okýnko! Já prolezu okýnkem. Neprolezete. Prolezu. Šelby, já vás přineste rozrážeč. Rozrazíme Šelby. Let us cook, jo? My uvaříme, nebojte se. Já si sundám ten opasek a zkusím vylíst, jo? Sundej si opasek a půjdeme ven, jo? Pane Šelby, tak přestupte na půl věce. Pozitivní, potřebujeme. Později už tady lezu. A nebo ne. Ty vado. Já tam je tam, pojďte mi obvázat tu hlavu, chlapci. Však jsem vám dal obváz, obvažte se. A to, co já jsem tady zraněný. Prosím. Já se šetřím, já dám obváz. A děkuju. Já nemůžu dát obvaz. Touto mi není čte, já si ještě potřebuji jet. No a pozdě. Co mám vás střihnout? Tak ale, to je moje auto. No, pane Šelby, jo, tady nemá STX v kabrioletu podle mě. Tak budu originální. A co tady dělala srnka jako? Já kvůli ní naboural. Dobrá srnka. Pane Šelby, přísahám, tady běžela srnka, já jsem si ji vyhejbal. Ne. A jestli někdo tvrdí nějaký opak, tak dostane degrad. Dobrý, podejte mi. Byla tam srnka. Haha, no. Je tady trainý mi to tady. Potvrdí. Srnka. Já nejsem trainý. Teda, trainý officer. Obvážete mi tu hlavu. Já mám obvaz. Tak já mám tu bodybag. Já mám 7 těch obvazů. Já se na vás podívám, pojďte se mnou. No, děkuju. Jste hasič? Jo, Emil Barno, těší mě. A taky mě těší, Šelby. Já vás to takhle obvážu a jste dobrý. Děkuju. Au, ale je mě trochu, to bolí. Vy jste za mojí akademie nosil ten účes, trochu. Jakože odsuzujete můj účes, jo? Ne, no, jakože takový víc frajerský. Takže teď nevypadám jako frajer, jo, deputy? Ne, vypadáte jako frajer. Připadám vám, že nejsem frajer? Vypadáte jako frajer, ale frajer... Vypadám jako frajer, no, si myslím trošičku. Ale vy jste dělal ještě... No tím jste domluvil, ne? Nebo ještě něco máte na srdci? Pane deputy? Ano, já... Ještě něco máte na srdci? Ne, že to fakt krásný, jakoby. Já jsem se úplně zmátl, tím jak je to nádherný. No víte, trainee, jak se vám líbí můj účes? Krásný. Sice nejsem trainee, ale podívám se. Ještě mi taky ten knírek bych... Vy mi to neodnoďte, vás nemůžu vyhodit. Pane Šelby, jako, co se stalo, že jako takový kapitán vybourá dva trainees? No, protože tam šla srnka a já obětoval prostě svůj život a život ostatních kvůli srnce. Vy moje lidi! Tak díkno. Srnka o velikosti auta. No, to byla fakt jako velká srnka. Moucha, pardon. To byla fakt jako, to byl takový srnec spíš. Dám takovou mouchu. No nic, já si půjčím to hasičské auto, já potřebuju odjet. Shelby, dnes vás hodně kválit, fakt? Pilotovat. Tak jo. A já mám piloťáky. Kde je Helena? Ne, ne, já vás tady. Jede někdo se mnou. Ne, letíme, Shelby. Já vás tady znovu. Ne, já nechci pilotovat, já zvím vystoupit. Počkej, Shelby, máte letečák. Já mám letečák, no. Tak letíme, ne? Tak, jo, jít, pan Shelby. Tak letíme. A kam? Tam se nese, nejdete. A ne, ale no, na Sandy, jako na ten, na výcvik, jako by. Ne, potřebujeme ještě nebrat ty denního, na IMSK. Ne, jo? Jo, ale to aha. Jako, tak šup. A few moments later. No, dobrá tedy, tak. Dobrý, ať si klekne a půjde k nám, jo? Klekněte se a pojďte k nám. Kam ty 28 na Bruxa klekněte se. On má v plně, jakoby. Dobrý den. Háčí. Můžete si sednout? Háčí. No, tak háčí. Byste to... Vy jste to úplně vymyslel, trení. Vy jste to úplně vymyslel. Jsem grape seed, jo, víc vy. Víte, kde to je? Kuste hádat, Shelby.
Vy už jste tam byl vlastně dneska, že? My už jsme tam byli všichni. Dneska třikrát. Ne, ne. No jo. Nevěřím. Proč lítáme tak nízko? Ať nám na místě víc jako zajistěj rychlej perimetr, nebo máte všichni víc jak zaslaňování? Ano. Bacha, trýní granát, já nevím, co tam děje. Já se tam trýní, já se chci neváme, slanit. Slanit? Tak já to zkusím, jo? Pane, ne, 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 pane kapitáne. Já to mám víc lidí, já jsem zase jdu počkat. Tak dlouhý lano nemáme. No, tak dlouhý lano nemáme, no. Pane, o co? Jste byl taky v sedu, nebo? Je, že? Já jsem velil sedu, no, kamaráde. Aha. Co já, když já jsem velel sedu, tak vy jste ještě nebyl pane na světě. Shelby, prosím, neřvěte, neřvěte, ne, pane Shelby. Proč, máte s tím problém, kolego? Jo. Kapitán. No a co ne. Já s tím? A tohle je... A kdo tady teď mluví na mě? Tohle je Deputy Chief of Los Santos Fire Department. To se hledá. Kde je vyšší hodno? Jo, kapitán. Ani jeden, nespadáme pod sebe. No, asi tak. Dobrý, dropuju, jo, bacha. Ne, ještě ne, pane Thompson. Čekej, dopředu, dopředu. Počkat, trény, umíte se slanit? Umím se slaňovat, dobrý. Já jsem bůh. Tak můžete. Dobrý. No, takový trény. Tak se mějte, dámy a pánové, já to tady trošičku, čau. Jakoby to, slaním. Neříčte už, prosím. Je jak nic. Tak ale, trény, zvedáme se. Trény. Ježišmarja. Víš, že jste ze sedu, jo? Víš, že jste ze sedu, jo, kolego? Jsem ze sedu, ale já vždycky spadnu. Bože. Koukejte, co mám, jo? Tohle vy nemáte. Takhle. Mám. Aha, tak nic. Počkej, stojíte. Ne, tak to chci zapět, to nepodporuju. To je to první. Ne. A jaký jsou do toho náboje, prosím vás? Ne. Jaký jsou do toho náboje? Řekněte, pane, ať vám dá svoje, já to potřebuji naset. Do toho nejsou žádný náboje. Já si to chci jenom vyzkoušet. No, nejsou do toho náboje, tak já vám to řeknu, jestli mi to vrátíte. Jo, já si to chci jenom půjčit. Ano, já si klidně pokrupte ty trény, co to moc nebolí. Prvně do nich jenom já hodím. Ale já bych vás rád odpoutal, jo. No to mi neříkajte, než já mi spát. Ale nejdu to. Máte klíče, to se nevím klíč odpout. Jo, ne, mám klíčky. Ty vado, a já jich měl 10 asi u sebe. Tak počkejte, jo. Čekejte ne, tady. Ne, jo a jo, vlastně. No, je tam třeba ty do noh pár, můžete, úplně v pohodě. My jezdíme furt na výcvicích. Tady. Nemá jak budu reagovat, no mého střelte do noh. Já mi to dám na zemi, počkat, já první zjistím, co tam dělá. Co to? Musíte jít na semičku, jestli jsem slyšel, oni vyjednávají. Počkejte, trení, pojďte se mnou. Ano, pane kapitáne. Budete takový testovací králík, jo? Ano. Já už jsem to na něm testoval několikrát. No, v pohodě. Co děláte? Počkejte, otočte se záry. Hej, to nemůžete takhle úplně. Tak. Já úplně střelil někdo. Ježiš, to je geniální úplně. Bacha, bacha, pane Štěrbe, bacha. Co je? Bacha. Odkud? To je FXO, to nic neudělá. Je ale udělá, a... sledujte. Tak ale... Vyřešeno. Vy jste trapný. Jak ho domlátil. Tak, hej, to je skvělý, můžu na vás ještě? Můžete. Ježiš, to je skvělý. Běžte na trény, znamená, jestli tam pokrupte. To je fakt geniální, hej. To je fakt super. Ne, nekrupte, chudáky, teď mají výcvik. Tak, jelikož váš kolega je úplně tak máme už tři rukojmí. Aspoň jednoho hodnotného máme. Jeden je blondětej a druhý je plešatej. A třetí má nějakou cenu. Ten blondětej má tu cenu. Berte si to, já to tak nemyslím. On je úplně blondětej, jakože úplně blondětej. No, tak, já nevím, oslovujte mě jak chcete, já jsem třeba pan loupežník. Dobrý den. To je moje pan loupežník, co mi to čapé? Pane Uwe. Pojďte se mnou, prosím. Vy vedete tady ten výcvik? Jo. Můžu se zeptat, proč je tady těch 8 instruktorů? To se netušuje, že přijdou všichni. Ok, jestli nechcete poslat spíš jakoby nějaký na patroli páč. Jakoby jo, reálně. Jako tady budou stačit 4 lidi, jo. No. Víte co, že jakoby na ty no, dohlížející a ve městě fakt máme jako jednu jednotku. Ok. Jo? Tak mi no, jako to, já si někoho vezmu k sobě. Nebo koho pustíte, no, spíš. Jo. Pilota nejlíp místo letušky. Tak si vemte ty šitry školy, celý polovní personál. Ok. Kolego? Ano. Půjdete se mnou, jo? Běžte k támhle tomu SXu. Taky vy dva, jo? Instruktoři k tomu SXu. Mm-hmm. Takhle vám to tady nechám a přijede vám ještě jo. Ace, jo? Ok. Tak se mějte. Naschledanou. Naschledanou. Tak jdeme na patrolku. Ano. Tak jdeme na patrolu. Koho je to SXa? Na patrolu? Jo. Těžko říct. Asi pana Uwe, abych řekl. Jsou v tom klíče, výborně, tak nastupovat. A vy budete řídit jako? No jo, ale pojedeme jako do Adamu. Je vás tady až příliš jako instruktorů. Ok. Tak tady to někdo vymyslel úplně. No jakoby já jsem tady... Ne, dobrý, už ne. Zasad, že jo.
Tak, se rozdělíme, někdo pojede se mnou a nějaký dva pojedou spolu. A s váma zás. No, výborně, ale řídím, jo? Tak abyste věděl. Prosím? Že řídím, tak abyste věděl. Jo, já jsem právě kvůli tomu jsem jakoby rád, že s váma, jako jsem tady. Já jsem s tím počítal. Co ten protisměr tam mě úplně? Ty, hned bych ho tam čapnul. On jenom předjížděl. No. To mě zajímá. Já předjížděl, když jede šelbe. Ještě bych to do něho napálil. Máte všichni jídlo, pití? Jo, mám. Pozdě. Jo. Tak. Tak sama se baví jinak než s náma, že jo? Cože? Jo. Že sama se baví jinak než s náma. Hm. No, mě by zajímalo, jestli už mi přivezli. Tady, tak dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Co to máte na hlavě, prosím vás? No, asi vlasy. No, vypadá to hrozně. Pane Šelby, ano. Tak ale, tak mi pojďte nadiktovat. To mám zase špatný odznak, že jo? To mám mi ten odznak špatný, já se tady skočím takhle pro zábavu, protože mi to moc baví. Haló. Haló. No dobrý den, pane Šelby. Jak dobrý se máte dneska? Vy jste? No pan Pernos, já jsem zachránil život. Vy jste mě zachránil život? Jo, jo. Kdy? No jak jste se vyboural jednou s panem Parkerem. Ten vás chtěl přetrhnout tak žižalu. To ani nevím. A to je kdy se to stalo, nebo? No já nevím, asi minulý týden nebo kdy, já si to nepamatuju už. Já vím, že jsem zachránil život. Aha, tak to asi děkuju. Tak jste byl na patrole s panem Parkerem a letěli jste daleko. Jo, jsem si jo, jemesek, já vím. Nebo už nejsem si jemesek. Já vím. No, co myslíte? Mě vyhodili, no, bohužel. To nevadí. Kopita. Já vám zachráním život a oni mě vyhodí za to. No, to je fakt bordel. To je hrozný. Tak pojďte do LSSD, ne? No, do LSSD, jo. No. Pan Parker ten mě v životě nevezme, pro boha. No, tak to není jenom na něm. No, tak jako, tak já se znám s panem Uvem, že jo, ten je taky v pohodě. No. Pohodě. Já mám panik, jo, takže počkat, já musím počkat, jet. Počkat, oni mě unáší u autoškole. Cože, pomoc. Fakt? Jo. OK, hned jsme tam. Kolego, hned do autoškole. Jo. Počkat, počkat. Právě. Jedeme, jedeme, jedeme. Halo? No, pane Šelby. Nějaký popis? Těch osob? No, už po něm jdou dvě jednotky. Korveta a Scout 22. Jo, výborně, výborně. Tak my na ně jedeme. My na ně jedeme. Jo, jeďte. Naschle. Máme zbítek, děkuju. Máme únosce, počkat. County 6 check-in. County 6, status 1080 s Korvetou. 6 momentálně 1080, Rancho Boulevard, jdu zrávnit zóna. Ze 4. Osoba se pokoušela unést, jo, někoho. Pozitiv mířila na jednu osobu ve vozidle, ale jak jsem trl, tak nastoupili a začali vyjíždět. Pozitiv, zrovna jsem s tou osobou telefonoval. El Rancho Boulevard, severní směr, Casino. A pojedou jako na dálnici? Nejme, to ještě nejme. Pozitivní, po pravé straně aktuálně Casino, aktuálně severozápadně, Mirror Park Boulevard, negativ, stáčí to aktuálně severně. Tak rychle ty, pásy, pásy, pásy. 66, kličkuje mezi pruhy, aktuálně severovýchodně, to nestáčí lehčí terén, aktuálně se napojuje, 1066 proti směru. Do to jsi nemohl říct dřív, mě to padlo. Mě to padlo, kámo, to mohlo být tak skvělý. Ne, on mi nemůže říct, že jedou v protisměru, on mi to neřekne prostě. One eternity later. Tak ale mi neříkej, že tady není. Dobrý den, pane Šelby. Dobrý den, já vás nevidím ještě, čekejte. No, tak kde jsou? Pokračuje to furt. Asi to ujelo. Ujelo? Asi jo. Já ty dva se zůstanu z 1080. To mě dosednul a vozidlo zahájilo šosfér, následně zahájilo znovu na písečnou cestu, směrlo jsem to svývej, dosednul. 1043, 1080 last. Černé BMW. Černé BMW bez SPZ. No pane Šilby. No dobrý den. Zavřel jste je. No ne, mě se zavřeli očka. A kolegové to nezvládli. No já už jsem je otevřel. KMT 29, vozidlo mělo no. Kolegové pak klasika. Ale. Tak kdybyste ho viděl, tak nám zavolejte. Nebo mě zavolejte. Nepotřebujete někde pick upnout teda, když vám to očička. Ne, já mám kolegu u sebe. Joha, tak to ježišmarja. Pak jo. Já bych teď začal kolegu. Kropit místní v downtownu zase. Zase no. Jsem nic neudělal, ty vole. Nemáte jist. No, to já na mě budu. Počkej, ticho. Se na naši asi ho máme, máme ho. Tak zatím. Ty vole, kde? Jedu nevím. Pro něj. Takže jedeme a čekaj. Prosím vás, co jste za hodnost? Jenom tak. Bonus dvojka. Perceptáta. Ale tak mě to zajímá. Kapi 26, 26, 68, vy mě jo? Já vás znám, já jsem sám byl asi třeba 4x na patrole. Fakt? Se mnou jste byl na patrole? Pokud vidím jednou ruku, mi o jednou. No vidíte to. Vidíte, když tady... Kasu. Pena, rychlný. 43 vozidla. Pane Šruby. Jau ty vole!
Viděl jste tu srnku? Ty vole, ta byla. Ta byla. To stala, když jsme? Jak bych to řekl? To už nejde. Jak nejde? Mě co uměte? Jo, dobrý. No, vidíte. Takže to nemá za ten kabriolet, to by bylo hrozně stylový. No, to by bylo hrozně stylový. No, takže... Ne, tak co jim je, ale... Takže kam jedeme? Furt mají na něho vizuál na tom stejném místě. Nevím. Kam ty šest status vizuál na LAS 1080? 29 aktuálně vizuál na vozidlo, nikoli na osobe. Ze 4. Tak to je vykrádání domů, ne? Ona je 1068 asi. Oni tam u něho stojí u toho auta. Počkej, to až dostaneme z nějakého křoví, ty vole. Mě jde jíro na mikropel. Tak to už teda. Norani jako jedna. Dobrý den. Tak trochu p***a tohle, to co tady je. Asi těžko se sem dostalo těm autem, ne? Je to na hledanou osobu. Tak jim to utáhně, to nebudeme určitě. Tak teď už bez srnek. No, vidím to, že si zajdu pro... Ale já vlastně nestřílí se hodně, jo? Nebo se střílí? No, jako už nevím, je to takový záležitý. No, jestli se vám vzali pro zbraň nebo ne? No, pro modulárku. No, nebo pro SMGčko nějaký, MP9 třeba. Taky bych si mohl něco vzít, ale asi v pohodě, to tam nezvládám. No, jak radši s Glockem, no, jezdil. Teď bych chtěl tu bundu, ta nemusí jít pásku přes odznak. Mně neprší. Mně prší. U vás prší, mně ne. Jo, ale já zastavím ten váš přístup jakoby k srnkám, že jo, já jsem jakoby commanding deputy party, takže... Tak vidíte, tak to no, tak já si říkám, že to je úplně nádherný, jak se skvěl. Mají 1068, ne, někde? Jo, v paletě, pozdr, já to hodím. Kauty 6 status 1068 v paletu? Probíhají si 1068, respondent. Ze 4 respondent. Dobrý dispatch. Dávač, jedná se... Šeru do CPZ. Rád, tak to počkat, tak to tam jdeme. Kauty 6 responding class dispatch call. Ten, kdo to napsal, tak to... To tam tak zjebu, jenom ho vyřmeme a jedeme na 1068. Teraz jako velitel příjem. Dobrej. Zdravím. To byste psal ten dispatch call? Já určitě ne. Aha, tak nic. Tak to nic, jestli jste to napsal vy na skle. Kdy mě budete řešit? No, my hledáme toho člověka, my jsme chtěli vyřešit toho, kdo to psal, ale tím, že jste to napsal vy, no, tak těžko vás teď. Já jsem to psal, ale přes místní telefon. Jo, aha, takže byste to psal přes místní telefon. Ano. No, tak mi řekněte jméno a příjmení. Matthew Cruz. Matthew Cruz, kolego, podívejte se do toho, do CPZ řešení, co je to za CPZ-ku. Jak dlouho tady jste? Vy čekáte na uklidění, no vy jste tenhle typ, no, tak, tak mu tam včera... napište do poznámky, vyčká si dalších 4 a 8 hodin, 8 a 40 hodin. No, že si počkáte ještě 8 a 40 hodin, protože to, co jsem tady teď zažil, tak to je to úplná p***a, jakoby. Abyste mi z CPZ-ky psal dispatch call. Každopádně, vy jste, já jsem vám včera volal toho kolegu, a já řekl na barikému, jo, ale to, co on mi o vás řekl, a vy jste mi řekl, že jste nic neudělali, jste v klidu, tak vy jste prý jako totální hovado. No tak za co tady jste? Za co? Já nevím, ale údajně... Ticho, nedávám... počkat, za co tady jste? Za to, že jsem ujížděl, no. No, takže to máte a... reckless driving, evading... To by mi přidali, ale... Už vám to dali? No, oni mi řekli, že by mi něco dali, no a zebrali se až ty pryč. Těžko vám mohlo něco dát, no. Tady to. Tak jo, uděláme takový deal. Pokud já půjdu kolegu mám nahoře, já se podívám na jeho barikem, jestli zjistím, že jste mi teď tady lhal do očí, tak tady budete ještě dlouho. Jestli zjistím, že jste mi nelhal a že jste jim nenadával, že jste byl v klidu, tak v klidu. Vás vyřeším klidně hned, jo? Jasný. Tak mi vyčkejte, jestli to budu vyřešit, jo? To je fakt to, nebo jdem pryč? Ne, jedeme na to, na tu 1068. Jestli se choval jak tak já rozhodně tady nebudu řešit jako. No já jsem mu včera scháněl toho deputy, já tady pak říct tady úplný jako, já jsem bundu počít. Ne, neprší, neberte si bundu. No tak jo. OK, jsme na konci tohoto videa, jsem rád, že jste video dokoukali až sem. Budu rád za každý like, odběr, zvoneček a popřípadě i nějaký ten komentáří. Nezapomeňte zčeknout popisek videa, kde máte moje ostatní sociální sítě, kde budu rád, pokud mě budete sledovat. Pokud by vás něco zajímalo, nezapomeňte mi psát na IG, kde odepisu každý den teď už. A jo, věřím, že se pomalu, ale jistě vracím. Nechci to zakřiknout, páč nevím, co se mnou bude, ale vypadá to, že se všechno zlepšuje, že to vypadá, že jsem zase schopen natáčet i streamovat, se streamováním ještě nevím, ale plánuji, pokud se nemýlím, v tu dobu, co koukáte na tady to video, tak včera jsem streamoval, takže tak, tak se mějte krásně, čauko.